Český pohádejšo. Jdeme svobodňáku, Bob. Jdeme, Pájo, pojď, pojď. Pojď, Romane, pojď, dávej. Pojď, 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 p
Hlavně i ten výjezd ten hovno, to je docela jako to... To ona. A ty máš žlutou. Svítivou. Jo, to je výjezd, bych neměl samozřejmě. Hodně jich běhalo, jenom mají běželi třeba už od spoda. A máš svěřili. Co jo, ale... Jo, to taky je. Jo, jak se napsal, jasně. Silniční lejtko a... Jo, takhle, to chceš, jo? To je pravda, ale... No, dobrý. Krásný pohled na nejúspěšnější závodnice a medaile, které byly předány ve věkové kategorii 11 a 12 let. Zůstáváme, přesouváme se mezi žáky, kde si bronz vybojoval Matěj Kunčík, česká spořitelna Special Engineer MTB Team. Stříbrnou medaili vybojoval Ondřej Novotný, Vítá Praha. A vítězem kategorie žáků mladších se na mistrovství České republiky stává Bikernik Junior Team Filip Samec. Dres a zlatá medaile putuje opět s rukou ministryně školství, mládeže a tělovýchovy paní Kateřiny Válchové, která teď bude gratulovat nejúspěšnějšímu žáku mladšímu Filipu Samcovi. Závodník, který si bere dres po výborném výkonu v letošní sezóně a o tom ještě bude řeč, protože i vyhlášený Strabag českého poháru přijde na řadu za několik okamžiků po té, co vyhlásíme ty nejúspěšnější závodníky. Paní ministryně gratuluje ale také Ondrovi Novotnému a Matěji Kunčíkovi. Následovat tuto chvíli bude pan Petr Bajko, primátor města Jablonec nad Nisou, který předává stříbrnou medaili následovaný starostou obce Bedřichov panem Petrem Holubem a ředitel gymnázia doktora Randy v Jablonci nad Nisou pan Tomáš Hopfik, který bude předávat ceny a šeky od partnerů Strabag českého poháru a mistrovství České republiky. Tři nejúspěšnější žáci, Matěj Kunčík, Ondřej Novotný a zlatý Filip Samec. V žákovské kategorii zůstáváme, posouváme se, ale mezi starší žákyně právě v tuto chvíli jsou připraveny stupně vítězů pro tři nejlepší. Na třetím místě a bronzovou medaili v dnešním závodě vybojovala za Ivar CS Outdoor Team Kristýna Zemanová. Stříbrnou medaili za rok 2016 na mistrovství České republiky si na trh pověsí Aneta Novotná Sokol Velkeš. A novou mistryní České republiky se stává Zuzana Kadlecová Sokol Velkeš. Tři nejlepší, paní ministryně, prosím, v tuhle tu chvíli opět váš čas a dres pro tu nejúspěšnější konkrétně, tedy pro Zuzanu Kadlecovou, dres a zlatá medaile s rukou ministryně školství, mládeže a tělovýchovy paní Kateřiny Válchové, která v tuto chvíli předává další cenný dres, tedy těm nejúspěšnějším trojice pánu a vzácký hostů Petr Bajtl, Petr Holub a Tomáš Hochfichter.
To jsou pánové, kteří budou následovat za paní ministryní tak, aby blahopřáli dalším úspěšným žákyním na mistrovství České republiky. Právě teď a tedy další předávání v závodě, který trval téměř 24 minut a platilo to tak pro Zuzanu Padlesovou i Anetu Novotnou. Závodce, které museli hodně tvrdě bojovat o svou šanci, která se ale zhmotnila ve zlatou stříbrnou a bronzovou medaili. Tenistka Zemanová, Aneta Novotná, Zuzana Padlesová, tři nejlepší žákyně letošního roku na mistrovství České republiky. Dámy, děkujeme, hodně sil na další přípravě. Od 10 hodin a 30 představíme si i hned pětici nejlepších závodníků. Na pátém místě dnešním závodě skončil Roman Kubica, MS Bike Academy Racing. Čtvrté místo vybojoval za Bike Sport Uničov Tomáš Fláma. Děkujeme. Na třetí je stupínek a na třetí místo v tuto chvíli vystoupá Petr Ježek, Hvízdil tým. Druhé místo ve finálovém závodu Českého poháru vybojoval Petr Adámek a Pač Loko Trutnov. A vítězem kategorie expertů se dnes stává biker MS Bike Academy Racing Viktor Stošek. Tentokrát bez dresu a bez medailí, protože kategorie expertů měla dnes finálový závod Českého poháru. Paní ministryně tedy bude předávat a gratulovat také těm nejlepším. Tuhle tu chvíli to bude ale bez dresu, ale se speciální cenou. Kateřina Valachová, ministryně školství, mládeže a tělovýchovy, tedy teď jako první nastupuje na pódium, aby byla přála těm nejúspěšnějším. Mládeže a tělovýchovy teď už opět s dresem a s medailí, zlatou medailí pro vítěze juniorské kategorie už budou připraveny v další části, teď ale vítěz kategorie kadetů, tedy Samueli Rouš, samozřejmě i junioři, ale také ženy a muži elité, to vše bude následovat v dalším průběhu mistrovství České republiky i pro tyto kategorie jsou připraveny dresy mistrů České republiky a zlaté medaile. Teď a tedy také ceny a památky z rukou městské školství mládeže a tělovýchovy. Následovat bude primátor města Jablonec, ceny jsou starosta obce Bedřichov a ředitel gymnázia doktora Rady v Jablonec radní jsou, tak aby i oni poblahopřáli a Josef Kunášek Samuel Jirouš. Ondřej Zelený. Známe vítěze, známe ty nejlepší dopoledního programu, buďte tady ale společně s námi, protože vyhlašujeme ještě Strapak Český pohár Cross Country Horský kol v celkovém pořadí a to je... Kategorie žáků mladších po žákyních, kategorie 1, břežáci Felix Samec. Žákyně starší, zaležit ještě v příštím roce a měla by podle všeho patřit mezi naprosto nejlepší závodnice, protože Zuzana Kadlecová a Aneta Novotná za Sokol Vratošto byly výborné závodnice, třetí místo pro Adélu Holubovou, která udržela o 15 bodů třetí pozici a je to tak velmi cené. Adéla Holubová, Aneta Novotná, Zuzana Kadlecová.
Když už starší žákyně, tak také starší žáci, závodníci do 14 let. To jsou dva nejlepší bajkeři, kteří teď se můžou pyšnit nejen prvním a druhým místem, ale také ziskem 450 bodů, to v podání Davida Šulce, 6 vítězství a 365 podání Matyáše Fialy. Ti nejlepší starší žáci, Jana Zatlunga, a teď také můžeme vidět druhého Matyáše Fialu a prvního Davida Šulce. Přesouváme se ke kategorii expert, tedy kategorie, kde budeme vyhlašovat také tři nejlepší závodníky v celkovém hodnocení strava českého vítězství Viktor Stošek. Experty, které určitě uvidíme i v dalších závodech, třeba i v příští sezóně. O tom nepochybuji, že tahle trojice o sobě bude dále znát i v dalších závodech středů. Celkové hodnocení strava českého poháru cross country horských kol pro rok 2016. Také první nástup na pódium a první blahopřání s rukou paní ministryně Kateřiny Valachové, ministryně školství, mládeže a tělovýchovy, naší předávající Petr Majkela, Petr Holub a Tomáš Hodřík, které nejlepší v kategorii Masters ceny od partnerů strava českého poháru. Osvěžení, také poháry a také šeky, které jsou pak proměněny pro to, aby závodníci mohli nakoupit další vybavení od partnerů pro rok 2016. Tím nejlepším mástrům Miroslav Kobes, Jiří Chyba, Ondřej Zálí. Pro tuto chvíli poslední vyhlašování a vracíme se zpátky k juniorům. Vyhlašování, kde ale celá sezóna byla hodně dramatická a hodně napínavá. Kategorie kadetů, závodníci 15 a 16 let, primátor města Jablonec, nad místou Petr Hlub, starosta obce Bedřichov a Tomáš Hofichtr, ředitel gymnázia doktora Randy. Pro nejlepší kadety František Honza, Daniel Pětner, Samuel Jirouš. Moc gratulujeme, těšíme se na další skvělé výkony. Vážíme si návštěvy.